polední části našeho turnaje. Zeptám se, kdo z vás tady byl dopoledne? Zvedněte ruku, zařvete já. Kdo jste tady dopoledne nebyli, tak zvedněte ruku a zařvete já. Těch je vás o něco méně, ale i tak. Takže ti, co již to slyšeli dopoledne, mohou ještě mírně odpočívat. Vy, co jste tady dopoledne nebyli, zbystřete sluch a zrak. Protože na úvod vám sdělím několik nudných, leč nutných informací. A abyste to neměli tak smutné, tak vám to říká ten nejkrásnější z nás. To znamená, nic krásnější už teď dneska neuvidíte. Samozřejmě kromě princezny a královny. Tak. Budou tady jezdit živý koně. A jak jsme se dopoledne zhodli, živej kůň váží hodně kilo. A když se na vás stoupne, tak to hodně bolí. Takže já vás poprosím, vy jste inteligentní publikum a krásně jste si nasedali krom a tady ten metr a půl od těch dřevěných zátarasů. Takže poprosím ještě paní tam vpředu, jestli by trošičku zacouvali, protože může se stát, že ten kůň hodí zadkem, celý ten zátaras hodí, eventuálně za ten zátaras hodí jezdce, nebo jak to bylo včera, zhodí tam jezdce i s dřevcem, to vám potom nepomůže ani třetí řada, ale tatínek byl hbitý, chytl ho, to bylo to dobrý. Takže to je jenom taková instrukce, jenom hlídejte, aby vám ty dětince neskutálely dolů, ono se to potom špatně z těch podkov vybírá. Tak. A druhá věc, ti, co jste tady byli dopoledne, tak nebudete napovídat. Co je nejdůležitější součást každého turnaje? Koně, správně. Bez koní by to nešlo, ale je tam ještě něco důležitějšího. Zařvěte to na mě, nehlašte se. Publikum, správně, publikum. A publikum jste tady vy. Protože vyděláte tu atmosféru a na vás záleží, jestli ten turnaj proběhne v takové té atmosféře toho kina. Všichni sedí, chroustají ten popcorn nebo to pivo, dělají to. A nebo jestli bude takový to publikum. Říká, jo, hurá, bravo, skvělý, budete tleskat. Takže všecko je dobré si vyzkoušet. Takže já předvedu skvělý trik s koněm. Možná po těch dvou dnech ho uvedu do klusu. A vám se to bude jako strašně líbit, budete tleskat a řovat bravo, jo? Zkusíme to. Výborně, nebylo to vůbec špatné a vyzkoušíme to ještě jednou, protože to chce trošičku víc nahlas, přece jenom ty rytíři mají na sobě přilby, v těch přilbách toho moc neslyší, kolikrát ani nevidí. No děkuji. Já jsem teďka ještě myslím, že to zkusil jako cvalem, abyste viděli zase něco nového, jak vypadá cval, jo? Takže já zkusím ho poprosit. Jestli by byl tak hodný, že si to odsválí na druhou stranu a toto vás úplně uvede do varu, budete stát, házet po mně pod prse, kytky a prostě všechno, jo? Takže zkusíme to. Hop. Výborně, tohle si zapamatujte a kdykoliv se já objevím na place, tak můžete takhle tleskat vždycky a pokaždé, když udělá někdo z pánů rytířů nebo naše princezna, co se vám bude líbit, tak to je přesně ono. Já vám děkuji, ještě zjistím tady centrální čas od hlavy tohoto hradu, kdož není nikdo jiný než paní Kastelánka, ta milá dáma, co vás tady pouštila těmi mřížemi, protože ta mříž se zavře. Kdo z vás bude nutně potřebovat odejít, tak vás pustíme ven, nenápadně, když to půjde, ale dovnitř už ne. Takže kdo se nevyčural, má teďka na půl hodiny útrum. Tak, já se zeptám, jak jsme na tom s centrálním časem. Výborně, poslední, ano, tam pán háže dítě s útesu, aby to stihli, perfektní. Takže je vidět, že opravdu za malý okamžik budeme začínat. Dobře se bavte.